Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta je vojenský analytik pan Jaroslav Štefec. Pane Štefec, já vás vítám, přeji vám dobrý večer a jsem rád, že po delší době jste opět na vlnách Svobodného rádia. Ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer vám i posluchačům. Tak, pane Štefec, prosím vás, mohl byste nám teďka přiblížit tu situaci na té Ukrajině, protože na jedné straně čtu u nás, jak Ukrajina vítězí, na druhé straně, z druhé strany čtu proti propagandu, tak abychom se v tom vůbec vyznali. Jak to vidíte vy jako odborník? Ten stav. Tak, ten stav je relativně jednoduchý na Ukrajině. Když to vezmu z globálního hlediska, tak to, do čeho se vrhla ukrajinská armáda, to znamená ta slavná ofenziva, která měla dovést ukrajinská a vlastně dobrovolnická vojska ve velmi rychlém tempu, alespoň jak to říkal prezident Zelenský, až na Krym a dobít ho zpátky pro slavnou ukrajinskou státnost, tak ta se nám nějak zadrhla v poslední době a viditelně jí došel dech. Vlastně ukrajinská armáda, respektive lidé, kteří ji řídí v současné době, což nejsou tak zcela Ukrajinci, vsadili všechno va bank a pokusili se vlastně donutit Rusko, aby opravdu tedy se dostalo do situace, kdy bude nuceno tu válku samou ukončit, ať už z ekonomických, anebo z personálních důvodů, případně vnitropolitických důvodů samozřejmě také, protože počítali s tím, že dojde k vlastně i vzhledem k počtu lidí, kteří padli, k nutnosti mobilizovat a podobně, že dojde k bouřím v Rusku a dojde k tomu, že ruský prezident Putin ztratí značnou část své popularity, kterou má a se kterou se vlastně v současné době nemůže nějakým žádným způsobem vlastně rovnat popularita jakéhokoliv západního politika. Takže to se zadrhlo, tato ofenziva, a vlastně ukrajinská armáda a ti, kteří, jak už jsem říkal, řídí, tak dneska víceméně zoufale sledují, jak ruská armáda nabývá na síle a předpokládá se, že poměrně brzo přejde do protiútoku a vlastně dojde tam k velké ofenzivě, která tu ukrajinskou armádu prakticky hodí daleko za hranice, ze které vyrazila do toho prvotního útoku. Takže takhle tam vypadá situace v současné době. Já jsem taky četl, že ruská armáda opouští oblast Chersonu a stahuje se a ukrajinské velení se obává, že si to není taktický manévr, aby se tam vytvořil kotel, to znamená, že by se rozmístila po bocích a aby to nebyla past. Tak jak to v tom Chersonu vypadá? Máte nějaké informace, které jsme se mi tady nedožetli? Tak Cherson, tam je samozřejmě několik základních problémů a ten jeden z klíčových problémů je ten, že je vlastně v denudační neboli záplavové zóně Dněpru a v případě, že by došlo k protržení Kachovské přehrady, o čemž se víceméně otevřeně uvažovalo viditelně, protože jakmile Ukrajinci začali tvrdit, že Rusové se chystají vyhodit do vzduchu Kachovskou přehradu, což byl samozřejmě nesmysl, protože tam mají rozmístěná vojska v záplavovém území, jsou tam desítky a desítky tisíc lidí, tam žijí, takže by to znamenalo v podstatě zlikvidování obrovského technického a personálního potenciálu, došlo by tam k velkým lidským ztrátám, ke zraněním a k likvidaci poměrně značného části území. Čili jeden z těch hlavních důvodů podle mého názoru toho vyklízení Chersonu a jeho okolí je i zabránění ztrátám v případě, že by se Ukrajina skutečně rozhodla tu přehradu pokusit zlikvidovat a že by se jí to povedlo do značné části. Takže to je jeden z těch důvodů. A samozřejmě další důvod je i to, že tahle oblast v podstatě
je sice zajímavá z hlediska územního, ale není nijak zajímavá z hlediska, čili z hlediska taktického, ale není nijak zajímavá z hlediska operačního a strategického. To znamená, že oni tu Rusové klidně tu oblast jakoby nechají tam působit, stáhnou tam teď vlastně obyvatelstvo, nechají tam Ukrajinci působit, ale v konečné fázi, pokud se jim dostanou skutečně dozad v rámci té zimní ofenzivy připravované, o které se mluví, tak oni tam už tím nic nenadělají. A oni tam vlastně ani nepotřebují zůstávat a nepotřebují tam fungovat, protože ta samotná vlastně hrozba protržení Kachovské přehrady znamená i to, že ani Ukrajinci sami tam nějak nebudou nějak spěchat, aby tam nahnali velké množství vojáků. Jak to vlastně je, co se týče vojenských sil? Já jsem četl na jedné straně minimální počty ztrát, na druhé straně jsem se dozvěděl zase z alternativních informací, že jsou tam poměrně vysoké ztráty na obou stranách, přičemž ty ukrajinské převyšují asi dvojnásobně až trojnásobně ty ruské. Jak to tam vlastně je, co se týče toho personálního obsazení, kterého jste se zmiňoval, když Putin musel teďka vyhlásit tu částečnou mobilizaci? No, když si to vezmete, tak z hlediska počtu nasazených vojáků ruské armády, která byla zhruba asi ani ne třetinová ve srovnání s počty, kterými disponovala ukrajinská armáda od samého začátku, tak samozřejmě logicky se dá očekávat, že i ty ztráty budou zhruba 1:3 maximálně. Jo? A tam vlastně já se domnívám, že ty ztráty, že ten poměr těch ztrát bude zhruba takový a předpokládám, že ukrajinské ztráty, a to ještě možná hodně podhodnocuju, se budou pohybovat řádově kolem, nebo ne řádově, ale kolem 120 až 130 tisíc lidí. Takže možná i víc. A ty ruské ztráty budou zhruba třetinové. Tam je daleko větší, tam není ani problém v tom, že ta ruská armáda nebo ta ukrajinská armáda má nějaký počet lidí nebo velkou převahu nebo něco podobného. Tam je totiž tam jsou obrovské prostory samozřejmě, které potřeba nějakým způsobem obsazovat nebo se v nich pohybovat dynamicky. A tady je podstatné to, že ta ruská armáda po těch počátečních chybách se velmi rychle naučila operovat právě tady na těchto prostorech a stavět se proti tomu, co vůči ní podnikala ukrajinská armáda postupně stále více pod vlivem vedení ze strany západních koaličních spojenců, protože dneska se vlastně na rozhodování a na řízení ukrajinské armády podílejí prakticky 100% američtí a britští specialisté, kteří předávají informace, podílejí se na plánování ať už rozsáhlých operací, anebo konkrétních teroristických útoků, tak jako k tomu došlo ve Sevastopolu a podobně. No, ono se taky v souvislosti s tím Kerským mostem hovořilo o tom, že to neměla být ukrajinská záležitost, ale že prej to, zase říkám, ptám se, protože jsou to konspirace, jsou to, já nevím, jestli je to pravda, ale je to podivné, že by si to Rusové neohlídali, že prej to měla být nějaká rachejtle Tomahawk. Angličanů. To se mi nezdá, tam jsou záběry přímo z toho mostu, a bylo to poměrně dost dobře načasované, tomu bych moc nevěřil, protože ta raketa by se tam nedostala velmi pravděpodobně. Tam se spíš mluvilo o tom, že tam byly zaznamenané nějaké snímky něčeho podobného, jako bylo použito teď v Sevastopolském přístavu, nějakého takového dronu námořního, ale to těžko říct. Zatím pořád platí ta oficiální verze, že tam došlo k explozi toho náklaďáku s trhavinami, který předtím proputoval půl Evropy. To znamená, že se na to museli státy, kterými on projížděl, že se na tom nějakým způsobem podíleli, protože náklaďák s trhavinami jen tak Evropou neprojede. A takže tam stále platí tato verze. To znamená, že to bylo i sfázované s průjezdem toho vlaku vlastně s tím palivem a tak dále. Takže tam se jednalo o to způsobit co největší škody samozřejmě. A samozřejmě bylo to naplánovat, to je druhá věc.
ale že by tam přímo letěla americká raketa, že by Američani riskovali přímý vstup do konfliktu, tomu nevěřím. To je podle mě nesmysl. Ono se taky říká, že to bylo načasované na přesně ten útok na ten Krymský most na narození Vladimíra Putina, což ho teda muselo hrozně naštvat, protože on považoval ten Krymský most jako za svoje dílo. Vybudovaný nádherně, teda co si budeme povídat, já ho viděl ty fotky a viděl jsem videa a rychle. Takže ta odpověď... Samozřejmě to je jako ten Krymský most, to je nádherný dílo, to jako o tom nic, to je obrovský technický úspěch Ruska samozřejmě, takže tvrdí tam někde, že oni jsou schopni maximálně stavět zemlianky, jak nám tady někdo dneska tluče do hlavy, je naprosto nesmyslné. Ten Kerčský most je skutečně, co se týče techniky, dílo, na které v současné době tady v Evropě opravdu není moc států, které by si ho troufli postavit a vyprojektovat a postavit, zvláště v těžkých podmínkách, které tam panují. A to se teda, ten se skutečně povedl, takže já věřím, že a Vladimír Putin může plným právem ho považovat za svoje dílo, nebo za svoje dítě, takhle to řeknu. Otázka zní, jestli ho naštval ten útok přímo na ty jeho narozeniny, nevím, nemyslím si, že by to byl člověk, který by se nechal vytočit nějakou shodou dní nebo okolností natolik, že by ztratil soudnost, naštval se, mlátil do stolu a něco řešil, ale je fakt, že v zápětí potom, podle mého názoru, na to spíš čekalo na podobný útok celé velení armády, respektive ty nejvyšší složky, které byly připravené na to reagovat a oni na to reagovali velmi rychle a intenzivně, jak výměnou konkrétních lidí, kterých se potřebovali zbavit, tak především radikální změnou v podstatě strategie používané vůči Ukrajině. Ano, oni... A měli dobrý důvod pro to, takže ten most, ten Kerčský most skutečně byl dobrým důvodem pro tuto změnu a pro konkrétní opatření. Faktem je, že do té doby, než byl útok na ten Kerčský most, tak ta ruská armáda, je to válka, i když nevyhlášená, pořád oni o tom hovoří jako speciální operaci, tak se nelikvidovala nepřátelská infrastruktura, což je vždycky v každé válce prvotní úkol toho, té jedné z válčících stran, aby vyřadil tedy pohyblivost té nepřátelské armády a tady k tomu nedošlo. Došlo k tomu až teprve po tom útoku na ten Kerčský most. Byly útoky na elektrárny, na dopravní sítě, vyřazeno třeba kyjevské metro, nejelo nějaký čas. Jak vidíte tyhle ty útoky na ty strategické cíle? Byly omezené nebo budou pokračovat tak, aby opravdu se na ty ohromné vzdálenosti ten přechod, kde se to používá většinou silnic a železnic, aby se ten přechod nebo pohyb ukrajinské armády snížil. Myslíte si, že to bude pokračovat ty útoky na ty inženýrské sítě? Takhle určitě. Samozřejmě útoky na kritickou infrastrukturu, které se rozjely po tom útoku na Kerčský most, podle mě byly velmi pečlivě připravené. Ono to, o tom svědčí už i ten výběr cílů a metodiky těch útoků, protože oni nevyřazují primární zdroje. Ty nechávají zachované, protože vědí, že ta Ukrajina Rusové vědí, že ta Ukrajina se jednou bude obnovovat. A že ty zdroje prostě oni nejdou metodou spálené země, ale likvidují například vysokonapěťové rozvodny, které napájejí právě tratě železniční. Ano, ano, ano. Likvidují uzly, transformátorové uzly a podobně, ale nelikvidují primární zdroje, to znamená, oni neničí elektrárny, neničí teplárny, ale ničí rozvody, klíčové rozvodné stanice, ničí klíčové prvky, které rozhodují o tom, o schopnosti tu energii vůbec rozvést a někam dostat. A to znamená, že oni, ano, útočí, ale zatímco Američané vyřazovali elektrárny přímo a televize a podobně a vysílací systémy, tak Rusové tohle nedělají. Ano, já vím, že nedělají. Pane Štefec, blíží, máme tady podzim, ono to tady u nás sice nevypadá, ale na té Ukrajině a na těch stepích tam ten podzim znamená šílené bláto.
Utopili se v tom německá vojska, to jsme viděli moc a moc těch filmů a dokumentárních filmů. Potom přijde z ruské strany, ale to je společné pro Ukrajinu, generál Zima. Myslíte si, že ten podzim a to jejich bláto, oni na to mají nějaký specifický název, já si to nepamatuju, tak že by to mohlo mít určitý, řekl bych, význam na zpomalení akcí, anebo to bude mít nějaký strategický význam, že toho jedna nebo druhá strana bude chtít využít? Tak jednak samozřejmě na té Ukrajině přece jen jsou už vybudované trošičku jiné silnice a cesty, než byly za té druhé světové války, když ne, zas o tolik moc lepší to také není, mimo ty hlavní centra, mimo Kyjev a velká města, tam to taky není žádná velká sláva, jsou tam ty hlavní tahy a ty jsou jako modernizované, ale jinak ta drobnější silniční síť, ta je zhruba ve stejném stavu. Liněná. Ale podstatná je jiná věc. Ono, podívejte se, Rusové, ruská armáda, ale i ukrajinská, ona, i když to zanedbávala později, ale Rusové vždycky cvičili tady v těchto podmínkách, těch bažin a všeho. A protože oni věděli, to je jejich obrovská výhoda, tahleta území. A oni vědí, že oni vlastně tomu přizpůsobují i tu techniku. Protože technologicky ruská technika je stavěná na válku. Na rozdíl od techniky mnoha evropských zemí, ale i částečně i americké techniky, která je stavěná spíš na mise, na boj s armádami, které jsou podstatně hůř vybavené, daleko technologicky na nižších úrovních, hlavně z hlediska informačního a podobně, tak ta ruská armáda je na velmi vysoké technologické úrovni. Ať si o tom, kdo chce, co chce u nás říkat, spousta lidí jakoby pohrdavě mluví o ruské armádě, ano. Že se nějak nepředvedla a podobně. No, ona se zatím nepředvedla z mnoha různých důvodů, protože sbírá informace o západní technice, sbírá informace o metodice bojů, které se připravují, protože Rusové vědí, že s vysokou pravděpodobností dříve nebo později dojde, pokud nedojde k ekonomickému, totálnímu ekonomickému kolapsu, i když ten by to možná spíš ještě navíc urychlil, takže dříve nebo později dojde k válce s NATO. A potřebují co nejvíce informací o západní technice, o metodice jejich nasazení, o způsobech, jakými je používána. Oni samozřejmě dneska říkají, jak se rozkryla struktura obrany sevastopolského přístavu tím, jak tam poslali ty vodní a vzdušné drony, jak se tam všechno rozkryli, ale oni si rozkrývají naprosto všechno rovněž tím, jak tyto operace plánují, připravují a řídí, protože to jsou všechno operace, které běží v informačním prostoru a Rusové ten informační prostor velice pečlivě a velice dobře monitorují a umí to. Já se vrátím ještě k tomu blátu. Rasputica. Jednu zásadní věc. Ruská technika vojenská je stavěná na to, aby tím projela. Ano. Mají podstatně lehčí tanky, než jsou americké. Americké tanky by v tomhletom beznadějně zapadly a byly by úplně vyřízené. Naprosto. S tou obrovskou hmotností oni by nebyli schopni ty tanky prostě nějakým způsobem přesto propasírovat. A pokud by tam skutečně došlo k zapadání těch tanků a podobně, tak je nedostanou ven z toho. Ruské tanky jsou o 20 tun lehčí. A to je hodně. I proti Leopardům jsou podstatně lehčí. Takže ta ruská technika v tomto smyslu je na to válčiště na Ukrajině a v Rusku daleko lépe přizpůsobená než technika západní. Mají daleko jednodušší logistiku. To znamená, ta technika je daleko lépe opravitelná, vyžaduje daleko nižší nároky na technologické vybavení servisních systémů, na náhradní díly a podobně, než technika západní. A ono se to svým způsobem projevuje právě i v těch bojích. Je to tam skutečně znát, protože ukrajinská armáda dneska neskutečně havaruje na logistice a na schopnosti zásobovat ty systémy. Protože dneska vlastně logistické systémy k IMRAMS, k těm raketám, k raketovým systémům v plném rozsahu řídí Američané a Němci. Protože pokud by to řídili Ukrajinci, tak tam v životě nedostanou žádné rakety k tomu. Čili ty systémy, tak jak dneska fungují, jsou z hlediska toho válčiště, vlastnosti válčiště,
na té západní straně na tom podstatně hůř, než, nebo na té ukrajinské straně, než na té straně ruské, protože ta ruská strana je s tím jaksi sžita. Takhle bych to použil toho výrazu, na rozdíl od té armádní, která v mnoha ohledech, ta armádní technika západní je do značné míry operetní, jak tomu říkám já, a není příliš vhodná pro klasickou válku, tak jak ji vidíme na Ukrajině. Pane Štefeca, přesto se podařilo napadnout ten přístav a to loďstvo v Sevastopolu. Jak je to možné? No, jestliže využijete, samozřejmě to je poměrně jednoduché. Ty oblasti v okolí a podobně, ty jsou relativně pusté. Ona navíc i ta trasa, která byla, po které se dopravovalo obilí, tam se předpokládá, že jak ty vodní drony, tak i ty vzdušné startovaly z relativně malé vzdálenosti. To znamená, oni museli startovat z nějaké lodi nebo od někud, kam je nějaká loď dovezla. A ta loď musela mít dobré krytí. To znamená, pravděpodobně to bylo něco, co souviselo anebo bylo deklarované jako loď pro dopravu obilí. Nebo jiný surovin. No, obecně se ví, že samozřejmě těmi loděmi se na Ukrajinu zpátky, které jeli deklarovaně prázdné, se zpátky vozily zbraně, munice a podobně. Ačkoliv se o tom nemluvilo. Oni teď se Rusové vrátili zpátky k té dohodě o obilí, ale striktně tam jedna věc. Zodpovědnost za tu kontrolu těch tratí si na sebe vzalo Turecko. A jakákoliv loď, která nebude mít tureckou poznávací v uvozovkách značku, tak je loď, která tam nemá co dělat a bude jako velmi zásadním způsobem v rámci toho Černého moře stíhaná. A to oni poněkud rozšířili díky tomuhle útoku, který ukázal mimo jiné i určité slabiny, samozřejmě tam. Předpokládám, že to bude stát minimálně flek šéfa obrany, i když nemusí to být pravda, protože tam naopak oni zareagovali poměrně rychle a poměrně dobře, většinu toho zlikvidovali, ale něco jim přeci jen proniklo. Ale určitě se změní systém ochrany, protože před rokem 89 tam byl trošičku odlišný systém ochrany vstupu do Sevastopolského přístavu, kde vlastně tam byla obrovská síť, která ten vjezd zakrývala, takže tam nebyla šance, aby se tam dostalo cokoliv mimo lodě, které proplouvaly, a tam byl vlastně scanning až na dno toho vjezdu. Takže to dneska je to daleko jednodušší, aby se to tam dostalo. A navíc v té době Sevastopol a jeho široké okolí byly vlastně před rokem 86 nebo 89, by se dalo říct ještě, to široké okolí bylo uzavřená oblast. Dneska tam jsou běžně turisti a vlastně může se tam dostat prakticky kdokoliv s čímkoliv, protože se hovoří o tom, že ty drony, které byly použité k tomu útoku, můžou být řízeny maximálně na vzdálenost 40 až 50 kilometrů. A stejně tak i ty vodní útočné prostředky, které směřovaly na ty konkrétní lodě, ano, mohly být řízeny z dronu, ale nemají systémy, které družicového řízení a podobně. A ono totiž by to znamenalo, pokud by tam byly systémy s družicovým řízením, znamenalo by to přímý vstup do války konkrétní země, která by vlastně tu družici propůjčila k tomu, aby ten systém byl řízen přes ní. A samozřejmě musela by to ta konkrétní země, lidé z té konkrétní země, vojáci ten systém řídit. Takže to nechali nějakým způsobem, aspoň tak formálně, aby to bylo na ukrajinské straně, ale rozhodně to nebylo nic takového, co by znamenalo nějaký zásadní vzestup technologický ukrajinské armády, která by to dokázala úplně sama a na velkou vzdálenost takovýhle útok provést. To naplánování a příprava určitě probíhaly ve spolupráci s někým jiným. Konec konců Rusové naprosto otevřeně hovoří o tom, že to byli Britové. Ano, já jsem taky četl. A navíc, co říkáte na vyjádření Volodymyra Zelenského, který řekl, že v podstatě přestala existovat ruská černomorská flotila jako reálná hrozba.
po tomto útoku na ty lodě. No, to si nedovedu dost dobře představit, kde k tomu pan Zelenský přišel. To je podle mého názoru naprosto jednoznačně propagandistický výkřik. No, psali to naši mainstreamová média. No, naše mainstreamová média přebírají bez jakékoliv filtrace cokoliv, co pan Zelenský plácne. Takže tam nevidím nejmenší důvod, proč by ta flotila měla být zničena, i kdyby došlo skutečně k poškození té lodi, o které se hovořilo, tak to není žádná likvidace černomořské flotily. Naopak, mám pocit, že teď se právě ta černomořská flotila posílí svoji roli a velmi významně vzroste její role tady právě v tom černomořské oblasti. Pane Štefec, ruská strana vyměnila vrchního velitele, dali tam generála ze Sýrie, kterého nazývali Armagedon. Myslíte si, no tak jsem to zase četl, protože já jenom z otevřených zdrojů ty informace sbírám. Myslíte si, že to bude mít zásadní význam v taktice a v průběhu těch bojů? Ono už se to ukázalo tím odvetným úderem na tu infrastrukturu, že jo? Na ty rozvodny a na ty letické ty. Tak myslíte si, že tenhle ten generál Armagedon sáhne k něčemu ještě ostřejšímu, nebo jak se bude vyvíjet teďka ta válka? No, jak se bude vyvíjet? Tam je, jestliže vyměníte velitele armády, nebo respektive velitele operace v tomhle případě, ano. Tak to znamená, samozřejmě může to znamenat radikální změnu ne taktiky, ale v první řadě strategie. On, generál Surovkin, samozřejmě je člověk, který má reálné bojové zkušenosti, ví se o něm, že dokáže vítězit. A ono vždycky najít generály, kteří dokážou vítězit, není tak jednoduché. Většinou to jsou lidé, kteří projdou nějakou částí té války, natlučou si nos. A to byl také ten důvod, proč jsem třeba říkal, že nemusí nutně dojít k výměně velitele toho sevastopolského prostoru. Ano. Ale vlastně osvědčí se v konečné fázi a ukáží, že se dokáží učit a že dokáží vlastně vítězit. A Surovkin ten ukázal, že vítězit dokáže. A ono vlastně, on měl zkušenosti právě i s tím, jak se používala taktika, že ukrajinská armáda víceméně používá taktiku podobnou, jako používali v Sýrii ti protisyrští bojovníci takzvaní, takže on s nimi má svoje zkušenosti a má samozřejmě bohaté zkušenosti právě i s logistikou a s nasazením sil ve velkém rozsahu, to znamená, on přemýšlí, Surovkin je člověk, který přemýšlí strategicky. A rozumí operačnímu umění a samozřejmě taktiku nechá na nižších velitelích, ty si bude řídit a bude si je obměňovat podle potřeby, tak jak to bylo vždycky, jak tak to dělali i sovětští maršálové za druhé světové války. I když nepředpokládám, že za této války by je nechal střílet, ale spíš by je samozřejmě nechával vyměnit a různě penzionovat a podobně. Ale očekávám, a to se vlastně ukázalo už právě okamžitě prakticky na změně toho strategického přístupu vůči kritickým infrastrukturám ukrajinským, že velmi rychle dojde k výraznému zhoršení logistické nebo k výraznému omezení schopností logistického systému, který už takhle, jak jsem o tom hovořil, je dneska velmi napjatý a ta Ukrajina v podstatě není schopná regulérně zásobovat ty prvosledové jednotky a samozřejmě také jednotky, které dělostřelecké a podobně, které působí z hloubky v plném rozsahu tak, jak by potřebovali. Obecně se hovoří o tom, že tam jsou problémy se zásobováním jak potravinami, tak se zásobováním municí. A co tam je velmi podstatné, dochází tam k rozkrádání toho materiálu, k obrovskému rozkrádání. A to nejen humanitárního, který se tam dostává ze zahraničí a pak se objevuje v různých obchodních sítích a podobně, ale dochází tam i k rozkrádání například neprůstřelných aramidových plátů z West,
z takzvaných těch balistických plátů, z těch takzvaných neprůstřelných vest, kdy ti vojáci dostávají úplně, místo těch plátů tam dostávají nacpané nějaké plastové desky jenom, které s tím aramidem nemají vůbec nic společného a je to naprosto jednoznačně průstřelné a ty pláty, které tam třeba skutečně původně byly, jsou z toho vykradené a končí někde u nějakých překupníků, jsou buď prodané dvakrát, anebo jdou úplně někam jinam z té Ukrajiny pryč. Obecně se dneska mluví o tom, že i Američané ztratili už kontrolu nad toky zbraní na Ukrajině a mluví se naprosto otevřeně a už jsou konkrétní zjištění z Itálie, z Holandska a z jiných zemí o tom, nebo z Francie, že se tam objevily zbraně, které byly vyvezené na Ukrajinu a to i takové zbraně jako protitankové a protiletadlové systémy. A je jenom otázka, kdy něco podobného bude použito ke konkrétním teroristickým útokům anebo k nějakým akcím, které jsou, mají terorismu velmi blízko na území některého evropského státu. Taky jsem se dočetl, další otázka, že Spojené státy a taky Velká Británie dodávají střelivo do těch HIMARSů, to takové něco podobného, jako byly kazetové, zakázané kazetové bomby, že jsou tam nějaké wolframové kuličky z obohaceného uranu ještě navíc, které teda v podstatě se ty náboje rozprsknou a když jsou ty vojáci schovaní v těch zákopech, no tak nemají šanci. Je to k ženevskými konvencemi zakázaná výzbroj, ale tato podle toho druhé strany se tam používá. Jak je to možné, že se tadyhle ty zbraně používají a nikdo proti tomu neprotestuje? Myslím z Ženevy a z OSN a z Evropské unie a z NATO. Takhle, tam vlastně mluvíme o kazetových zbraních. Ano, ano. Kazetová munice není zakázaná ženevskými konvencemi. Ona existují pouze smlouvy o jejím nepoužívání, ale k těm smlouvám nepřistoupilo spousta zemí. Ano, mezi nimi Spojené státy. Ani Spojené státy, ani Rusko, ani Izrael, ani Čína, ani Francie, do Francie asi jo, ale myslím, že ani Británie, ty k tomu nepřistoupili, oni normálně vyvíjejí a používají tyto zbraně. Takže pokud vím, na Ukrajině zatím rozhodně nebyly použity střely z ochuzeného uranu, ale byly tam použity, pravděpodobně teda jim dodali ty rakety, které se, to je podobné, jak když vidíte někde, když se díváte na ohňostroj, samozřejmě ty kazety se rozprsknou z té hlavice, rozptýlí se a navíc ještě potom vypálí směrem k zemi jako brokovnice vlastně houf těch wolframových kuliček, které vlastně mají vysokou pronikavost a velmi obtížně se s nimi, se proti ním chrání. Jo, takže tam samozřejmě pancéřová technika, jako obrněná vozidla a podobně proti tomu chrání, ale ti vojáci v zákopech, ale i civilisté proti tomu tam nějak chráněni nejsou samozřejmě. Ono, ty systémy používají i třeba točky. Ty točky U, které používají Ukrajinci neustále, to jsou vlastně taktické rakety s dosahem kolem 100 kilometrů dneska. To, co mají, oni už je mají hodně staré, ale přesto je stále používají a ty rakety používají kazety, v nich jsou právě tyto kuličky. Buď jsou tedy průbojné jako protitankové, anebo to jsou kazety, které obsahují právě tyto tříštivé elementy, které se rozletí při výbuchu té kazety kolem a ničí živou sílu. Oni to použili právě, Ukrajinci použili tu točku U při jednom útoku a teď si nespomínám přesně, kde to bylo, ale pak tvrdili, že tam vlastně tu točku odpálili Rusové a že oni tam pobili ty lidi, kteří tam někde čekali u těch bankomatů a na tržišti a podobně. Takže tyhle zbraně jsou běžně ve výzbroji všech stran a ani Spojené státy, ani nevím, jestli Ukrajina, ty na to kašlou totálně stejně a ani Rusko nepodepsali žádnou smlouvu o jejich nepoužití. Já jsem teda věděl o tom, že to nepodepsala Spojené státy, nepodepsala to Velká Británie a Rusko, ale oni asi i víc států to nepodepsalo.
No samozřejmě, víc států to nepodepsalo. Ani Indie to, myslím, nepodepsala a tak dále. Jo. Takže všichni, kdo skutečně válčejí, to nepodepsali, protože vědí, že to je velmi účinná zbraň. Bráň, ano, proti lidské živé síle je to, ano. Pane Štefec, další věc. Dočetl jsem se, že Zelenský vydal příkaz, že do 15. listopadu musí být vybudováno v Kyjevě maximální možný počet protiatomových krytů. To je jedna informace. Druhá informace hovořila o tom, už předešla, že se Ukrajinci snaží vyrobit tu špinavou bombu s tím céziem. Teď jsem se dočetl, že už prej jí mají a že tady hrozí, proto jste ty ukryty, útok tou jadernou špinavou bombou proti nějakému cíli na Ukrajině pod falešnou vlajkou, s tím, že se to opět hodí na Rusy. Jak vidíte toto nebezpečí? Já se toho totiž obávám, protože to by mohlo rozpoutat jaderný konflikt. No, víte, já vám to řeknu takhle. Tady historicky z relativně nedávné doby známe poměrně dost podobných operací. Ta nejznámější asi byl ten takzvaný chemický útok v tom Alepu, ano. Kdy prohlásili, bílé přilby prohlásili, že tam syrská armáda nasadila chemické zbraně, chlor a podobně a že tam byla spousta mrtvých a já nevím co všechno. A na to konto, tehdy především na tlak tehdy, nebo i současného prezidenta Macrona, protože ten na to nejvíc tlačil, pokud vím, Trump ho tehdy v první fázi odmítl, ale Macron neustále tedy na to tlačil, že je potřeba se pomstit, tak vlastně došlo k tomu útoku těmi střelami, ke katastrofálnímu útoku. Ano. Střelami s plochou drahou letu na Sýrii, kdy se ukázalo, že dokáží sestřelit i poměrně staré ruské sovětské zbraně, které dokázali opravdu zjistit a sestřelit ve velkém. Takže tam vlastně došlo k tomu, že se pořád mluvilo o tom, že dojde k chemickému útoku, že jsou tam známky, jo, že k němu dojde. A pak k němu došlo přitom za situace, kdy ta syrská armáda jednoznačně vítězila a kdy neměla sebemenší důvod si vytvářet další problémy tím, že by použila chemické zbraně. Nebyl k tomu sebemenší jakýkoliv důvod, který by byl myslitelný, pro jejich použití nebyl. A přesto jakoby se prohlásilo, ano, Sýrie použila chemické zbraně a my je potrestáme. Bylo to plácnutí do vody, protože ten útok neměl žádný efekt odvetný. Jo? A v konečném důsledku ta fakta jednoznačně ukazovala na to, že to bylo falešné. Mluvilo se o tom, připravovalo se to, byla mediální příprava a pak k tomu došlo a došlo k útoku. A teď jsme v podobné situaci, kdy se pořád mluví o tom, že ruská strana se chystá použít jaderné zbraně a že se chystá zaútočit na ten Kyjev, na tu Ukrajinu a že se chystá, aby to zvrátili. Oni nemají nejmenší důvod, protože ruská armáda, Rusko má obrovskou převahu materiální i technickou nad tou Ukrajinou. Pořád dokáží s tou ukrajinskou armádou si víceméně dělat, co chtějí, minimálně udržovat ty stávající pozice a připravovat velkou ofenzívu za situace, kdy ta ukrajinská armáda prostě už nemá další zdroje. Přestože ji tam Američani cpou, my jim tam cpeme, půjčujeme si na zbraně, ano. Jsme je mohli na tu Ukrajinu nacpat. Jo, půjčujeme si my, který jsme v podstatě nejhůř na tom ekonomicky z celé Evropy a letíme doslova do písmene do pekla, protože se nám rozpadá vlastně ekonomika České republice. Nikdo si to zatím neuvědomuje, ale je to totální katastrofa. A vlastně přesto přeze všechno ta Ukrajina skončí na tom, že nebude mít lidi. Teď tam byla jedna taková obrovská zajímavost, když byl pan Fiala, já nebudu říkat premiér, protože já ho nepovažuji za premiéra. Pan Fiala byl na Ukrajině s celou vládou, což bylo vůbec zajímavé, protože to bylo totální selhání tajných služeb, jak je možné, že celá vláda jela v jednom kupe, letěla jedním letadlem. Prostě kdyby se do nich někdo trefil, konec, šikovně,
ať úmyslně nebo neúmyslně, tak jsme byli bez vlády a byly by ne nový volby, ale samozřejmě řešilo by se sestavení vlády odborníků dřív, než kdokoliv doufal, že jo? Což byla taková poměrně zajímavá situace a divím se, že to vůbec kdo připustil. Takže pan Fiala tam hovořil o tom, mimo jiné, že Česká republika bude cvičit a vyzbrojovat ukrajinské vojáky, kteří tady budou, čili bude, došlo přesně k tomu, o čem jsem mluvil už asi před půl rokem, že se bude vytvářet zahraniční armáda ukrajinská. A Česká republika se to prohlásila jako první, jako hlásná trouba úplně otevřeně, ačkoliv se obecně ví, že samozřejmě se cvičí vojáci pro tu zvláštní techniku, se cvičí v Německu, ve Spojených státech se cvičí, v Kanadě, ve Velké Británii se cvičí a podobně. Ale tady my jsme vlastně v dané situaci jsme úplně nejblíž za prvé. A za druhé, je tady velmi odlišná situace od těchto zemí v tom, že tady v současné době máme armádu zhruba 150 tisíc ukrajinských mužů, možná i víc. Možná jsem to podcenil. 150 až 200 tisíc ukrajinských mužů, kteří prošli základním výcvikem a je možné je mobilizovat. Ano, a ano. Mobilizaci na našem území by ale musela provádět ukrajinská armáda, Ukrajina těch lidí. A to je něco, co já si nedovedu dost dobře představit, protože nedovedu si představit dost dobře, jak se bude tady řešit moment, kdy tady budou Ukrajinci, kteří budou odmítat nastoupit do vojenských jednotek ukrajinských z celkem logického důvodu, protože ten výcvik Ukrajinců, kteří jdou na tu frontu těch kluků, který oni skutečně naverbujou a ženou je do těch bojů, ten je velice krátký. To se vůbec nedá srovnat s tím výcvikem, kterým procházejí teď ti Rusové. Zmobilizovaní. A tam to je skutečně jenom základní příprava a už jdou, protože oni mají za sebou všichni rok základní služby, čili vědí, nějaké základní znalosti mají o těch zbraních a o pohybu a na bojišti, já nevím co všechno, ale nejsou samozřejmě vycvičení, secvičení, nejsou zvyklí bojovat v týmech a podobně. Takže to je ve stylu, kdo přežije, přežije, kdo nepřežije, byl slabý, umřil. Asi takhle. A oni ty lidi nemají a potřebují je získat. A já si myslím, že v podstatě Česká republika bude takovým tím první vlaštovkou, protože to k tomu vyloženě vede. Bude první vlaštovkou, která připustí, aby na jejím území operovali ukrajinští verbíři, vytvářeli tady ukrajinské jednotky, na jejich výcviku se možná budeme podílet. To je otázka. Možná se na něm budeme podílet, možná to budou přímo ukrajinští instruktoři, kteří tady budou, vlastně přijedou z Ukrajiny a my budeme možná vybavovat zbraněmi. A oni potom budou odjíždět na tu frontu od nás. Takže to je jedna z variant a je to naprostým rozporu s jakýmikoliv myslitelnými zákony České republiky a i vlastně z hlediska mezinárodního práva je to velmi problematické. Neskutečně. Vidíte, to mě nenapadlo, pane Štefec. To nenapadlo spoustu lidí. Já jsem Česká, si právě... Česká republika tomu totiž není schopna vůbec zabránit. No, není. Protože naše armáda, my nemáme armádu, nemáme armádu, která by byla schopná něco takového řešit a nemáme ani policii, která by byla to schopná řešit. My nemáme vlastně vůbec nic, čemu bychom byli tomu schopni zabránit. Pokud se tady vytvoří jakékoliv výcvikové tábory, my nad nimi nebudeme mít jakoukoliv kontrolu a nebudeme schopni vůbec řešit, co se tam vlastně děje. Ale já jsem si říkal právě, když byly ty ukrajinské demonstrace, a já to viděl v televizi, nebo na internetu, ne v televizi, na internetu, ty záběry, tak jsem si říkal, to je samej mladý kluk, nepočítám ty ženský s dětmi, ale to je mladý chlapy. Když jezdím po Praze a vidím ukrajinské auto, většinou drahé auto, tak jsou tam samý mladí lidi ve vojenském věku, aktivním vojenském věku, ne dětkové jako já. A já jsem si říkal, jak je možné, že my, kteří si tady bereme 10 miliard půjčku s půl miliardovým ročním úrokem, na pomoc Ukrajině, to znamená na nákup zbraní, protože my už jsme odzbrojeni tady de facto,
jak to, že nemáme smlouvu s tou ukrajinskou vládou o to, že jen tam budeme posílat šupem tyhle těch spoustu mladých lidí. Ale ono se tady možná, tyhle ti kluci jsou tady možná z toho důvodu, co jste říkal, k tomu výcviku, to je docela možné, ale to mi, pane Štefec, přechází po zádech mráz tedy. To nejste sám. Mně to nenapadlo. Na to nenapadlo právě spoustu lidí, ale teď vlastně po té návštěvě, já jsem samozřejmě o tom mluvil už před delší dobou, protože víceméně ta situace k tomu směřovala, ale teď po těch jednáních, co se vlastně dostalo na povrch, o čem se vlastně na té Ukrajině jednalo. Ono to není příliš jasné, o čem se jednalo z hlediska toho třeba Evropské unie a podobně, i když, protože Petr Fiala, pokud se tam skutečně jednalo o některých záležitostech Evropské unie, je předsedou, nebo je šéfem předsedající země dneska, a tam vlastně se museli řešit konkrétní věci, které se týkají zásobování energiemi, to znamená plyn a elektřina, které té Ukrajině začínají zoufale chybět. A oni neví, jak to nahradí samozřejmě. Oni vlastně tím, že Britové vyhodili do povětří Nord Stream, tak víceméně donutili Evropany, aby šli na ruku Polákům a Ukrajincům a aby brali plyn přes ně. Jenže tam se velmi rychle může stát právě to, i když samozřejmě tam jsou obrovské problémy v tom, že stále mají podíl, i když podstatně menší než před válkou, v těch naftových společnostech, těžařských společnostech, jak nafty, tak plynu, že mají velký podíl západní země, včetně Spojených států. Ono dneska, když se podíváte třeba na to Altajské fórum, ano, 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 tak tam byli lidi ze Spojených států. Byli tam Britové a byli tam Američani. A to není samozřejmě jen tak, protože oni mají tam, ty ekonomické zájmy jsou velmi provázané a dneska v podstatě, když si to vezmete, tak naprostá většina těch tankerů převáží ruskou ropu. Já vím. Jo. Ano. A samozřejmě ta ropa projde přes rovník a změní se rázem v ropu úplně jiného z té vošklivé, špinavé, levné ropy, hnusné, fuj, ruské, se změní na úžasnou, já nevím, saudsko-arabskou, fantastickou, čistou, demokratickou ropu, pětkrát dražší. Ale ono to taky i s plynem. Ono to je i s plynem, samozřejmě. Ve Vladivostoku jsou ty stanice ruské, kde to splynujou a mám informace z Ruska, že se tam rojejí ty americké tankery na ten plyn stlačený, který přijedou, tady přijedou na do Atlantiku někam, otočí se a už to vezou přesně ten hodný LNG plyn od někud z Kataru. Očištěnej pětkrát dražší. Ano, ano, pětkrát, osmkrát dražší. Jo. A ještě navíc, vemte si, že na ty veškeré sankce na Rusko, tak ty se netýkají amerických firm. Amerika vydává sankce, ale zároveň... Amerika dává sankce na lidi v první řadě. Ano, ale... Samozřejmě dává je i na firmy, které se podílejí na podpoře ruského vojenského průmyslu. Ale těžařský průmysl není vojenský. Bez těžařského průmyslu by přece nemohli ty vojska vůbec se pohybovat. No, ale to už je jiná věc. Dobře, to bychom zabíhali zase někam jinam. Já se ještě vrátím k té jaderné pumě. No, to by mě... Tam to je obrovský problém. Přesně tak, jak jsem říkal v té Sýrii. Prostě běží přípravná palba. A teď samozřejmě to jsou obrovský šachy po celém světě. To si spousta lidí si vůbec neuvědomuje, že to není vůbec mezi nějakou Ukrajinou a Ruskem. Tohle je mezi Spojenými státy a Ruskem, Spojenými státy a Francií a podobně. Všimněte si prohlášení Francouzů, kteří řekli, i v případě, že dojde k jadernému útoku na Ukrajině, francouzské jaderné zbraně zůstanou v silech. Ano, slyšel jsem, nebo respektive četl jsem, ano. To je totiž fory v jedné věci. Pořád můžete hrát, když, dívejte se,
všechno je v pohodě, dokud žijete, máte nějaký karty v ruce, pokud jste jakž tak zdravý a fungujete, dobře, můžete být v průšvihu, můžete být na dně, ale pořád máte čím hrát. Jenže v určitý momentě dostanete rakovinu, prostě situace je absolutně zoufalá a už víte, že to končí, že vám došly i ty poslední karty a hotovo 20. A přesně v tomhle bude civilizace, v tomhle momentě bude civilizace v okamžiku, kdy první strategická raketa opustí silo a vyrazí na cestu. A jakmile se zvednou do vzduchu strategický bombardéry s naloženýma střelama s plochou drahou letu, otevřou se dekly u ponorek a rakety jedna po druhé začnou startovat, je konec. No. Definitivní. To vědí všichni. A Vladimír Putin to opakovaně říká, ale... On to říká jednoznačně, on říká, nedovedeme si představit, my nebudeme trpně čekat, až nás zničíte. My nebude existovat svět bez Ruska. Víte, tady je jeden obrovský problém, neskutečný. Projevuje se to u nás v politické sféře a všude. V celé státní sféře, nejen u nás, je to vlastně celoevropský jev a souvisí to s poklesem vzdělanosti. Lidé nerozumí, nechápou symboliku a nerozumí rétorice. Spousta lidí jakž takž dokáže přečíst psaný text, pokud je dobře syntakticky napsán, to znamená, je to čeština, která je čitelná a podobně srozumitelná. Není to, i brněnský, pražáci mají problémy s brněnským hantecem, samozřejmě. Ale pokud je to srozumitelná čeština, tak to přečte naprostá většina lidí v této republice. Podstatně menší část má schopnost porozumět semantice toho textu, to znamená, co tam je vlastně napsané regulérně. Jo? A ještě daleko menší část obyvatelstva České republiky, počítaje v to i spoustu politiků, má obrovský problém porozumět skutečnému obsahu toho textu. To znamená, porozumět, jaké musí sdělení, který ten text nese. A není to jenom text, ale je to i mluvené slovo, protože vtip je v jedné věci, vtip diplomacie spočívá ve schopnosti vzájemně si diplomatů vzájemně se pochopit. A tady je jeden obrovský problém. My nemáme diplomaty. My jsme se jich zbavili až na výjimky. Zbavili jsme se diplomatů. Stejně jako jsme se zbavili lidí, schopných rozumně nakupovat třeba zbraně. Nemáme lidi schopné nakupovat zbraně. Efektivně. Takové, které potřebuje Česká republika. Ne takové, které si myslí Amerika, že by bylo optimální se jich zbavit a někam je prodat. Vys F-35. Vys například F-35. Což je kapitola samozřejmě sama o sobě. Takže spousta lidí nechápe to, co ruská strana říká. A neposlouchají to, oni to nejsou schopní. Oni si to přečtou, ale absolutně nechápou, co to je, co to znamená. Problém je v tom, že oni nechápou ani to, co říká třeba americká strana. I když americká strana tam, víte, tam je úžasná, mě fascinuje jedna věc, když třeba porovnám čínskou diplomacii a americkou. Číňanům musí ta americká diplomacie připadat jako neskutečně směšná. Protože Američané se v diplomacii chovají jako debilové, kteří běhají někde po okraji pralesa, bijou se v prsa a mávají klackem. Jo? Když to ty Číňani tam přitlačejí, tam něco pustějí, něco někdo pronese, někde něco někdo uveřejní. A je čím dál tím méně lidí, kteří dokážou tohle vnímat a uvědomit si, kam vlastně ten svět ve skutečnosti směřuje. A přesně tak je to i s těmi jadernými zbraněmi, kdy spousta lidí nerozumí, nechápe, že ruská strana říká, hele, my nechcem atomovou válku. My tady nechcem roztřískanou Evropu. A Američani potřebujou. Jo, takže udělají všechno pro to, aby byla jaderná válka, pokud možno, aby byla v Evropě, pokud možno ve východní, protože to umožní neskutečné investice, neskutečný obrovský množství práce pro západní firmy, americké firmy a podobně na obnově. Jo. A samozřejmě se to zaplatí z peněz Evropy, logicky. A ta válka ale se musí zůstat v Evropě, nesmí jít mimo.
A pokud možno ta západní Evropa potřebuje celá, aby to zůstalo na východě. To znamená Česká republika, Slovensko, Polsko. My jsme poražený státy. Projeli jsme vlastně studenou válku. Západ se na nás dívá jako na poražený, pohrdavě. A to včetně východního Německa. Západní Němci se na východní Německo dívají jako na poražený stát pořád ještě. Ano, ano, vím. A chovají se podle toho, k nám podle toho, my jsme pro ně kanonen futr. Takže v případě, že by byla válka, optimální by bylo, kdyby se omezila na evropskou oblast Ruska, východní státy, tady by se to vzájemně roztřískalo, čili je potřeba sem nasunout co nejvíc jednotek, vytvořit tady co nejvíc cílů, pokud možno pro taktický jaderný zbraně, nikoli pro strategický, a to území tady u nás co nejvíc roztřískat, pobyt tady co nejvíc lidí a vytvořit tady volný prostor, ve kterým potom budou místa na investice, na stavbu, a za takových 20-30 let to tady může prosperovat. Podívejte se, jak dneska vypadá Nagasaki a jak vypadá Hiroshima. Jsou to prosperující krásné města. Takže za 20 let to tady může vypadat perfektně a v podstatě těch pár lidí, kteří tady přežijou, ty už s tím vůbec nic nenadělají. A bude tady něco úplně jiného a někdo úplně jiný. Ano, přesně tak. Zase se to zalidní úplně někým jiným. Přesně tak. Pane Štefec, máme 2 minutky do konce první části, první hodiny, potom si dáme přestávku, abyste si odpočinul, včetně mě, a aby posluchači si mohli jít udělat třeba kafe. A já jenom teďka řeknu, vážení přátelé, můžete psát na pana Štefce dotazy na obvyklé telefonní číslo Studia Beta, tedy 731 720 756. No a po přestávce budete samozřejmě moci i volat přímo do vysílání. Pane Štefec, já vám moc děkuju, že jste si na nás udělal čas, a moc vám děkuju, že jste nám tady krásně vysvětlil to s těma ukrajinskýma chlapama, protože mě to vůbec, a stydím se za to, že jsem na tohle to nepřišel taky, to nejsem voják. Tak za to vám moc krát děkuju. Zůstaňte prosím připojený a ve 8:45 po přestávce si dáme to druhé kolo našeho povídání, ano? Dobrá. Jdu si vařit kafe. Já taky. Takže, vážení přátelé, my si dáme teď tu přestávku a pustíme si pár písniček. Máme po přestávce, já jsem musel stáhnout tuhle náhernou písničku Hana a Petra Urlichových a volám pana Jaroslava Štefce, jestli se slyšíme. Jaru, ano. Tak ještě jednou, pane Štefce, dobrý večer. A než dáme prostor našim posluchačům, já mám ještě jednu poslední otázku odsud ze studia. Někdy jsem se dočetl, že prakticky jsme už dodali Ukrajině tolik zbraní, že naše armáda je prakticky odzbrojená. Je to pravda, nebo jak to vidíte vy? Tak ona byla už i předtím, protože, jak už jsem se tady zmiňoval, my nemáme operační armádu, která by byla schopná chránit naše území, bránit a zasahovat v případě rozsáhlých katastrof nějakých. Takže ono, já to řeknu asi takhle. V daném okamžiku je to téměř jedno. Jo? Protože jestli ta armáda bude víc nebo méně ozbrojená, respektive to, čemu se z nedostatku jiných termínů říká armáda České republiky, jestli bude víc nebo méně ozbrojená, je to úplně šumafuk v tenhle moment. Těch pár jednotek, které by byly začleněny takzvaně do NATO, to znamená, přešly by automaticky pod velení vlastně amerického velení NATO v případě nějakého konfliktu v Evropě, ty by zmizely z České republiky, to je řádově pár tisíc chlapů, no a ten zbytek, ti vojáci těch logistických, zabezpečovacích, velitelských a jiných systémů, kteří tady zůstanou, nebo kteří by tady zůstali, to není armáda. Profesionální armáda vám roste jako sníh na slunci a zmizí. Pokud nemáte zálohy, nemáte systém mobilizace, nemáte pro zálohy zbraně, vybavení a podobně, tak vůbec nemá smysl tohle řešit. No právě. Takže když nemáte armádu, nemá smysl řešit ani to, jestli je nebo není odzbrojená. Čili to je můj pohled na věc. Každopádně jsme tam poslali, kde co šlo, a teď pokud budeme nakupovat novou techniku a zůstane to při starém, jakože ano, to o tom svědčí ostatně jak osoba náčelníka generálního štábu,
který je osoba naprosto nespůsobilá vykonávat tuhle funkci a jakýmkoliv způsobem ovlivnit budoucnost České armády směrem k tomu, aby mohla plnit funkce, které jsou dané zákonem, tak stále horší a šílenější ministři obrany nebo politické figury, které si hrají na ministry obrany, to je totální katastrofa. A ono to plně odpovídá statutu České republiky jako exploatované kolonie, což je terminus technicus, to se dá najít i na Wikipedii. A to je vlastně takový status, kdy jsou ponechány formálně určité struktury v rámci společnosti, nebo v rámci daného státu, nebo země, protože nebudu říkat, že to je stát, my nejsme ani stát, v podstatě už jenom bod na mapě, jsou nám ponechány určité zdánlivé funkcionality, které ale zpravidla slouží jenom k odčerpávání peněz a k vytváření zdání toho, že ten stát dále existuje. Ale jinak v reálu to prostě nemá ani smysl. To je pravda. A když už jste zmínil ty naše slavné ministryně obrany, vůbec mě fascinuje, že hodně států světa má v čele silových ministerstev ženy. Tak co říkáte na naší ministryni války paní Černochovou, která uvažuje o tom, že by se mělo něco dělat s těmi mobilizačními plány mužů a žen od 18 do 60 let. Mě by třeba zajímalo, kam by se ty lidi měli dostavit. Teď nemáme kasárna, my nemáme nic. Takhle, já to řeknu asi tak. Zaprvé, já asi, když tohle slyším, tak se mi maně, ono to není úplně v této, jakoby v tom, jak se to používá, není to úplně správně, ale je to ve smyslu, pane, odpustím, neboť nevědí, co mluví. Jasně. Jo, protože něco takového vypustit s odpuštěním z pusy, nebudu říkat z huby, je to přece jen žena, něco takového vypustit z pusy a bez prostě jakéhokoliv společenského kontextu, bez nějaké přípravy politické. Tady se jenom u nás v České republice, my jsme si zvykli, že se kecá. A když se, problém je v tom, že když se začne, skutečně má se něco a likviduje. V posledních 30 let se jenom mluví a likviduje. Ano, ano. Prodává, ale netvoří se nové věci. A my jsme zapomněli tvořit. Takže jestliže paní ministrině chce přehodnocovat plány tady v tomto smyslu, to znamená vytvářet mobilizační plány, musí nejdřív být jasně řečeno, proč, čeho se chce dosáhnout. Musí se říct dobře, potřebujeme armádu o velikosti, já nevím, 40 tisíc bojeschopných chlapů. Dneska máme 5-6 tisíc. Ty navíc nejsou se cvičení. Potřebujeme armádu o této velikosti, jejíž část bude schopná střežit hranice, dejme tomu v rozsahu asi 10 až 15 tisíc lidí, která bude vyloženě zaměřená na ostrahu a obranu, případně hranic, protože to bude velmi důležitý aspekt v nejbližších 2 až 3 letech, velmi zásadní, která bude proto vybavená pro tady ty úkoly, pro tu střežení hranic a ten zbytek armády musí být skutečně schopen v případě velkých průšvihů zabezpečit území České republiky ani ne tak proti konkrétnímu útoku, ale spíš proti řešit následky toho útoku a být schopen řešit i případné dopady konfliktu v okolí, v našem okolí, na naše území. A k těm dopadům by došlo. V našem okolí zatím bezprostředním nejsou žádné konflikty. Ukrajina není naše bezprostřední okolí a navíc se to odehrává ještě stovky kilometrů od hranic Evropské unie, reálných. Takže je to sice v Evropě, je to relativně blízko, ale není to o moc blíž, než když to bylo v Jugoslávii. Problém je v tom, že samozřejmě takovou armádu nemáme. Armáda si každý rok stanovuje na velitelských zhromážděních cíle. Ty takzvané cíle většinou spočívají v tom, že opíše jako ten základní cíl je budovat obranyschopnost České republiky, to se opíše ze zákona a k tomu se potom stanovují takový ty dílčí podúkoly, které ale jsou jenom roztrkávání do stran toho, co ty armádě určuje zákon. Ale ta armáda místo toho, co by se skutečně etablovala jako síla schopná bránit Českou republiku
Ostatně měla by to být schopna i podle Severoatlantické smlouvy. Tak se etablovala jako jakýsi misijní sbor, který napokyn z NATO, případně v rámci na žádost nějakého člena Severoatlantické aliance, jako například Francie, tak vyrazí naše valné boje do Mali. Pro boha, proč do Mali? Co my tam? Ano? Co my konec konců v Afghánistánu? A co my, jako čeští občané, co na Ukrajině? Kolik odešlo českých občanů na Ukrajinu? Nemám ponětí. No, hovoří se o desítkách. Ano. Původně údajně tam chtělo až 800 lidí odejít. Jo? Ne všichni dostali od prezidenta na to svolení, protože to je vázané zákonem velmi striktně poměrně. To vím. S jedinou výjimkou. Ale odešlo jich tam podstatně míň nakonec. A já jsem varoval v jednom takovém článku, který jsem napsal na Facebooku, teda pak to bylo převzaté, že vůbec netuší, do čeho jdou. A ví někdo, kolik lidí tam padlo z Čech, kolik Čechů tam padlo? Já jsem zatím vím o dvou, co se tady psalo. Je jich podstatně víc. A už dneska je tady totiž obrovský problém. Za prvý jsou zranění, kteří jsou tam a chtějí domů a nemůžou se sem dostat. Neexistuje nějaký vypracovaný systém, který by je dostal domů. A za druhé, když už se sem vrátí a jsou i těžce zranění lidé, co s nimi, nejsou to vojáci, ukrajinská strana na ně kašle, už byli spotřebovaný prostě, česká strana, na to se nevztahuje žádný pojištění, nikdo vás nepojistí, když jdete do válečné zóny a nejste voják a nesplňujete konkrétní podmínky. Takže oni se vrátí domů, jsou zranění, mají omezenou pohyblivost, mají problémy, ale kdo je bude léčit? Nějaké nadace a podobně, ty horko těžko zhání peníze na to, aby mohli léčit normálně vojáky, české vojáky, kteří byli zraněni, ať už si o tom myslím cokoliv, ale byli formálně schváleni nebo formálně zraněni někde na nějakých misích, kde teda česká vláda oficiálně vyslala, dobře, ty vojáci s tím nic nenadělají, jsou to vojáci a hotovo 20. Musí někam vyrazit, teda i když tam jdou dobrovolně třeba, ale jdou. Ať už si o tom závazku české strany k tomu myslím cokoliv, prostě jsou to vojáci, takže jim nic jiného nezbývá. Takže oni se vrátí a co s nimi? Kdo se o ně bude starat? Mají traumata, zranění, nechodí někteří? Jak to bude? A tohle si ty lidi vůbec neuvědomovali, když tam šli. A samozřejmě problém je v tom, že český stát není připravený na to, aby začal znovu budovat armádu, nebo čeští lidé, Češi. My nejsme připraveni na to, aby jsme znova začali budovat armádu. Nejsme na to připraveni ekonomicky, nejsme na to připraveni z hlediska ideově na to nejsme připraveni. A nejsme na to připraveni, spousta lidí, hlavně mladých, na to není připravena psychicky. Jejich představa války dneska spočívá v tom, že sedí u komputerů a bojují tam někde na elektronickém válčišti. Ale tohle obrovským způsobem právě ta válka na Ukrajině znamená obrovský zlom, že spousta lidí, kteří se zahleděli do této vize války, najednou prohlédla a zjišťují, že likvidovat tankové vojsko, o čem se tady v České republice diskutovalo relativně nedávno, je naprostý nesmysl. A ty tanky na tom bojišti, prostě bez nich se stále nehnete. Takže to, co říkají, ano, je to krásné, ale proč to chtějí dělat? Jenom proto, aby se něco dělalo? Ne, já chci vidět jako občan, chci vidět, co vlastně tím chtějí dosáhnout. To, aby tady zmobilizovali, vybrali pár, já nevím, tisíc lidí a poslali je někde do zahraničí bojovat. Ne, my potřebujeme armádu, která v první řadě bude schopná bránit území České republiky ze zákona. Ale nic takového tady nepadlo. Ne. Takže tohle je naprostý nesmysl. Je to nesmysl od samého začátku. Tak jdeme teďka na dotazy posluchačů. Tady píše: Dobrý večer, pánové, pro doplnění období dešťů a rozbahněného terénu na Ukrajině se říká takzvaná rasputice. Já jsem si taky vzpomněl, pane Michale, z východních Čech, takže díky. Tak další dotaz, zase rasputica. Tomu další dotaz. Zdravím odvážné kluky. Dotaz, pokud vyhrají za pár dní republikáni v USA senátní volby, tak bude větší šance na ukončení konfliktu na Ukrajině? Radek a Dana z Valašska.
Zajímavá otázka, ano, tam budou 8. listopadu volby. No, to je přesně ten moment, který mě upřímně děsí, protože je dost pravděpodobné, že se budou snažit nějakým způsobem to uhrát na nějakou obrovskou provokaci, ať už Kachovskou přehradu, ano, nebo použití té jaderné zbraně v uvozovkách, protože je vysoká pravděpodobnost, že Spojené státy směřují ke znovu zvolení prezidenta Trumpa, nebo znovu zvolení Trumpa prezidentem. Takhle, ono to není úplně jistý, že vyhrajou republikáni. Je to dost na vážkách, oni přeci jen ty demokrati mají poměrně značnou podporu ve Spojených státech a průměrný Američan nevnímá zahraniční politiku, je mu celkem jedno, co se děje venku. On vnímá samozřejmě vnitřní politiku a dneska pořád ještě funguje to, že se svádí ty problémy na to, co tam prováděl Trump. A takže není to úplně jistý, že ty republikáni vyhrajou, ale pokud zvítězí republikáni, tak samozřejmě začnou v první řadě, protože oni se budou držet toho Trumpova America First, ale Trump to myslel trošku jinak. Trump to myslel tak, staneme se menší, stáhneme se do sebe a budeme se daleko víc starat o sebe než o zahraničí. A Trump je nesmírně chytrý člověk a schopný. A já si myslím, že zahraniční politika v jeho pojetí nepůjde samozřejmě na ruku ani Rusku, ani Číně. Bude tvrdě proamerická, ale bude proamerická a nikoliv a bude samozřejmě potřebovat zdroje. No a zdroje dneska 40 miliard dát Ukrajině jen tak, mírnix, týrnix, a za těch 40 miliard může živit, já nevím, rok tam nějaký bezdomovce, který dneska jim začínají dělat obrovský problémy, mladí lidi, kteří jsou bez práce a bude potřeba řešit v první řadě sociální problémy. Na to třeba Česká republika taky není vůbec připravená. Během téhle zimy dojde k obrovským sociálním problémům. Ano. Zatím jsme o tom nic neslyšeli, nikdo se na to nepřipravuje, ale Češi kupují kamna, kupují petrolejky, kupují petrolej, kupují brambory a chystají se na zimu. Ale co bude příští rok? Zimu nějak přežijem, když to bude dobře. Ještě pořád je z čeho, ale jak to bude vypadat příští rok, nikdo neví. A přesně tak to je v té Americe. Oni vědí, chápou, že ekonomika se skutečně dostává do obrovských problémů americká. A potřebují i nějakým způsobem zachránit, respektive výrazně zlepšit. A problém je v tom, že tady existují dvě cesty. Demokratická, která téměř jistě vede k válce. A ta republikánská, která vede k tomu, že se osekají peníze na zahraniční výboje. Že se opustí základny, ukončí se tyhle ty války, ukončí se vyhazování peněz na nesmysly, doslova do písmene, a začne se investovat víc doma. Třeba do modernějších zbraní a výzbroje, to taky. Ale levnějších a z hlediska té armády lépe použitelných pro válku. Protože americká armáda vlastně neumí válčit. Ona umí dobývat území, ale neumí vést války. Ona v podstatě neválčila od války severu proti jihu. Neválčila o svoje území. Je to pravda, ano. Tak máme tady první telefonát, tak já ho vemu. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady je Vakinová, zdravím vás, můžu mluvit? Ano, můžete. Tak zdravím vás, pane Kapale, i vašeho hosta. Jenom takový, akorát jsem zapla počítač, a když mluvíme o té Ukrajině, že ukrajinští úředníci zpronevěřili miliony na armádní vesty, se píše na Seznamu, ale to jenom tak mimochodem. A můj hlavní dotaz je, vlastně před časem Ukrajinci se psalo, že prohrávají, že nemají lidi. A najednou se to celé otočilo. A před několika měsíci, už si nepamatuju přesně, tam přišla polská armáda na Ukrajinu. A já jsem četla na Telegramu, že vlastně Poláci se zapojili do bojů, že mají ukrajinské uniformy a bojují na straně Ukrajinců. Chtěla jsem se ptát, jestli je to možné nebo ne, jestli to je pravda nebo není. No, tak dobře. To je můj hlavní dotaz. Ano? A já budu poslouchat zase z rády a přeju pěkný večer. Naslánou. Naschledanou. Tak oni v těch polských uniformách nejsou jenom Poláci. Já jsem viděl nějaké video, že v ukrajinské uniformě šel Ukrajinec z černé pleti.
Tak oni tam, ono přeci jen přes to léto, tam to sluníčko svítí hodně. Tak na ty Ukrajině, na těch stepích, to se nemůžete zase divit, ale jako samozřejmě tohle je trošku for. Tam je obrovské množství dobrovolníků, takzvaných dobrovolníků z celé, vlastně z půlky světa, ze západu. Já už jsem o tom mluvil, bojují tam Češi, Američani, Kanaďani, Britové, většinou to jsou bývalí vysloužilí vojáci, ale jsou to i dobrodruzi, kteří, třeba airsoftáci tady z České republiky typicky, spousta kluků, kteří tam šlo, jsou airsoftáci, kteří si tam vyrazili zastřílet na Rusa, ale pak zjistili, že ta realita je úplně jiná než airsoft. Yeah. A spousta lidí už tam padla tam spousta Britů, Američanů a podobně. Jsou tam přímo američtí, tady konkrétně, když dobili ten Azovstal Rusové, oni se s tím nemuseli drbat, oni to mohli zatopit celý to podzemí. Neudělali to, dobíjeli ho a vlastně zajali tam i skutečně naprosto otevřeně, to se přiznává i běžně v mainstreamu, zajali tam vysoké americké důstojníky, kteří měli co dočinění konkrétně s těmi biolaboratořemi tam. Ano. A teď je tedy otázka, jak je to s těmi polskými jednotkami. Ono se, já pochopitelně převléct si vojenskou jednotku do uniformy jiného státu, to je problém, ale je možný vytvořit dobrovolnickou brigádu nebo něco podobného a skutečně je jakoby formálně zapojit, tak jak třeba ty Češi se zapojují na straně ukrajinské armády. Samozřejmě vyžaduje to smlouvy mezinárodní. Tak jako se Česká republika zapojila, nebo Československo bývalé zapojilo do války, do druhé světové války. Ono do dneška se mluví o tom, že si Britové od nás nechali zaplatit i poslední kaničku posledního padlého pilota. Ano. Na rozdíl od Poláků. Ale tady je totiž jeden obrovský rozdíl. My jsme uzavřeli, jako naše vláda exilová, uzavřela z Brity smlouvu o zřízení vojenských jednotek. A to byly mezistátní smlouvy. Na jejich základě Britové nám něco jako na způsob smlouvy o půjčce a pronájmu vybavili naše jednotky uniformami, technikou a tak dále a my jsme se zavázali, že za to zaplatíme. A byla to vlastně protiváha té svobodové armády v Sovětském svazu. Takže my vlastně platíme za to, že jsme měli vlastní bojové jednotky, jak letecké, tak pozemní v rámci britské armády. Zatímco Poláci, kteří utekli jako uprchlíci, byli zapojeni normálně do polských, do britských vojenských jednotek. Ať britští piloti nebo pozemní, nebo pozemáci bojovali normálně v řadách britské armády. A na nějaké takové podobné bázi může fungovat i ta smlouva třeba mezi Polskem a Ukrajinou, kdy to Polsko tam pošle tam dobrovolníky, vybaví je technikou, ale oni formálně bojují jako žoldáci v řadách, tak jako Wagnerovci v ruské armádě, tak oni bojují v řadách té armády ukrajinské. Jako dobrovolníci. Tato varianta samozřejmě existuje, tomu bych věřil, ale nevěřil bych tomu, že prostě převlíknou do ukrajinských uniform a oni tam bojují jako Poláci. V tom případě by se na ně například nevztahoval status válečných zajatců a podobně ano. A mohli by být bez jakéhokoliv problému zastřeleni jako normální žoldáci anebo teroristi. Přesně tak. Jdeme na další dotaz. Tak mu ještě telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal. Tady posluchačka Stroubek z Moravy, Soňa. Já bych vás chtěla pozdravit, taky vašeho hosta. Hrozně ráda poslouchám vaše rádio. Dobrý večer. Zjistila jsem teda, že jsem soudružka, když poslouchám teda Svobodné rádio, což mě velmi překvapilo. Ale já bych měla takovou otázku. Jako co by znamenalo pro nás, jako pro Českou republiku, vypuštění té špinavé bomby? Dobře. Poslouchejte odpověď rádiu. Děkujem. Moc děkuji a přeji pěkný večer. Já vám taky. Naschledanou. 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 Tak odpálení špinavé bomby někde v okolí Kyjeva by pro nás moc neznamenalo, protože samozřejmě jedná se o to, že by ono spousta lidí netuší, co to špinavá bomba vlastně je. Klasická jaderná bomba funguje na principu, když si vezmu plutoniovou, že explozí trhaviny stlačíte v podstatě to plutonium do režimu, kdy dojde k rozběhu
té jaderné reakce, když k tomu dodáte ještě deuterium, nebo deuterit lithia, nebo něco podobného, tak se rozběhne ještě reakce termojaderná, dojde k jaderné explozi, k čisté jaderné explozi. Tady u té špinavé jaderné bomby vezmete něco jako buď plutonium nebo jiný vysoce radioaktivní prvek, který pokud možno alfa zářič, to je úplně optimální, protože ty jsou nejnebezpečnější, ačkoliv to alfa záření zastaví i list papíru, pokud se dostane alfa zářič do těla, tak vás velmi spolehlivě zabije. A netrvá to ani nějak dlouho, pokud se ho víc nadýcháte nebo napijete, nebo cokoliv z těla se nedostane, ale zabije vás. A to je třeba to cezium, o které jste mluvil, ale ono to není jenom to cezium, tam je spousta dalších možností. Může to být urán z vyhořelých palivových článků a podobně. Podstatné je to, že vytvoříte, vezmete několik desítek kilogramů nebo stovek kilogramů trhaviny, šikovně to obalíte tímhle materiálem a odpálíte to. Ten materiál se rozmetá do širokého okolí, vznikne exploze a ten materiál se rozmetá do širokého okolí, část se vypaří, dostane se do ovzduší a vytvoří to radioaktivní stopu, která na první pohled může vypadat a může se tak i v případě, samozřejmě odborníci to poznají okamžitě, ale pokud to potřebujete použít jako bič, tak to okamžitě můžete interpretovat jako použití malé taktické jaderné zbraně a můžete to interpretovat na základě toho, že se tam vytvoří obrovská radioaktivní stopa a samozřejmě je to unášené větrem, takže ten jaderný materiál při tom výbuchu zasahuje obydlené oblasti, zasahuje lidi, je nutné tam provádět kontaminaci, podobně jako při jaderném úderu klasickém. Problém je v tom, samozřejmě, my jsme daleko, ale problém je v tom, že pokud se použije dostatečně velká nálož, tak se to sem, čili ty dopady na nás, by byly relativně malé. Ovšem problém je v tom, že pokud by se to Západ pokusil interpretovat jako použití jaderné zbraně a Stoltenberg osobně prohlásil, že pokud použije ruskojadernou zbraň, tak se dočká strašlivé odplaty. Osobně si nedovedu úplně přesně představit, co tím myslel, on to nespecifikoval. Ale pravděpodobně by došlo skutečně k útoku na to, pokud by došlo k útoku na to na Rusko, tak velmi pravděpodobně by Rusko okamžitě sáhlo k taktickým jaderným zbraním, k jejich použití. A potom v ten moment by už šla veškerá sranda bokem, protože ty taktické jaderné zbraně by byly použity na konkrétní cíle. A ty cíle jsou jak ve východní, tak v západní Evropě. Ať už se jedná o letecké nebo pozemní, velké pozemní nebo letecké základny, což jsou i v České republice některé podobné objekty, které jsou použitelné. Takže my máme v České republice aktuálně takhle, nemáme prakticky žádný cíl pro strategickou jadernou hlavici, což je naše klika. Protože kdyby se něco takového použilo, tak ta jediná strategická jaderná hlavice by vymazala Prahu z mapy světa. Ale taktické hlavice se můžou použít na konkrétní cíle, které tady u nás máme regulérně. A znamenalo by to zhruba dva až tři jaderné údery na území České republiky. Takže v takovém případě ano, by se nás to dotklo bezprostředně, protože tady by bylo obrovské radioaktivní zamoření na našem území. Ale já teda pevně věřím, že k tomu nedojde, protože doufám, že ani ty Američani nejsou takový blbci, aby něco takového těm Ukrajincům povolili. A věřím, že ty Britové nebo Američani mají skutečně ty lidi, kteří tu pumu vytvářejí a vytvořili pravděpodobně už, že mají pod kontrolou a nepřipustí to. Že to by byla skutečně katastrofa. No ale vemte si, pane Štefec, když se dostala na 46 dní nebo 64 dní k moci premiérka Trasová, tak ta v té úvodní řeči prohlásila, že v případě napadení Ukrajiny ruskýma zbraněma by nikdy neváhala zmáčknout to červené tlačítko. Naštěstí paní Trasová jako slepice otevřela o tom Nord Streamu
do Ameriky posílala SMSku v otevřeném, že ne ve speciálním telefonu, tak, že to je hotovo, no a odešla. Takže teďka tady máme... No, jeden z těch důvodů jejího odchodu bylo mimo jiné to její naprosto otevřené vyhrožování těmi jadernými zbraněmi. Ano. Protože to nikdo nepotřeboval. No. Tam to bylo daleko, ten její odchod byl samozřejmě daleko složitější a to, že se vůbec dostala do čela té Británie, velmi nelíbě nesli nejen Američani. Hmm. Uvidíme, jaký bude ten Sinuk, on to je původem indické rodiče má, tak uvidíme. Tak tady máme SMSku od naší posluchačky Věry Bublíkové, která no, píše... Samozřejmě. Dobrý večer, pane Kapale a pane Štefec. Poslouchám vaše rádio už delší dobu. Souhlasím s vašimi názory. Dnešní poslech vojenského analytika pana Štefce je daleko na lepší úrovni než ty předešlé. Děkuji za všechno, co děláte pro nás obyčejné lidi, píše Věra Bublíková. Takže to je poděkování vám především, pane Štefec. Tak teď zase vemu telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, já volám z Brna. Pane Kapal, já bych vás chtěl poprosit, abyste už tam nedával toho Suchýho jako písničku, protože on, ten Grázer, byl na srazu milionu chvílek na té demonstraci a propagoval tam i tu našu polofašistickou vládu. Tak ho tam prosím vás nedávajte, pokud si možno. Vážený pane, tady ta písnička, jo, to jsem ještě žil, tak ta je tak skvělá, že nevím, proč bych ji tam nedával. I když pan Suchý ve svých... Je vlastně zrádce. Cože? Pan Suchý je vlastně zrádce. Ale no tak, nebudem se bavit o panu Suchýmu, prosím, tohle je hovor mimo téma. Ano, já to chápu, tak, jak to říkáte. Tak prosím. Já to chápu, ale... Ano, jako, ale je to Grázel, no. Takže děkuji, naschledanou. Prosím vás, nevolejte mimo témata, protože já to budu vypínat. Tady máme dotazů spoustu a máme tady vojenského analytika, odborníka. Dobrý večer, zdravím nového člena rodiny Svobodného rádia. Dotaz, jistě znáte pana Pjakina. Můžete se k tomuto odborníkovi vyjádřit? Moc děkuji. Jinak, pánové, radost je vás poslouchat, píše posluchačka Jitka. Tak já pana Pjakina samozřejmě znám. Musím uznat, že... Některé jeho analýzy jsou skutečně brilantní a velmi zajímavé a celý ten koncept, který on vybudoval jako z hlediska vzdělávání lidí, kteří by měli být schopni připravovat konkrétní dlouhodobé strategické vize na úrovni státu a věci, které napsal vlastně on a lidi kolem něj, kolem státnosti a toho, co to vlastně znamená, jsou opravdu zajímavé a rozhodně jsou inspirativní. A bylo by velmi dobré, kdyby se s nimi seznamovali mimo jiné i politici nejen v České republice, ale i v jiných zemích, což předpokládám, že někteří to skutečně dělají. A já si tady dovolím takovou malinkou odbočku, takové určité odlehčení. Ono, víte, co je fascinující, když si srovnáte některé věci, které třeba ten Pjakin napsal, nebo o kterých hovoří. A když si to vezmete třeba na pozadí některých článků, které píše Honza Campbell, a srovnáte to s britským seriálem, Ano, pane premiére, nebo ano, pane ministře, který samozřejmě s těmi staršími díly, které byly natočeny vlastně na tom, v tom roce začátkem těch 2000 let, tak vlastně zjistíte, že skutečně ty státy fungují určitým způsobem a je potřeba opravdu chápat, jakým způsobem fungují a co to znamená být stát. A na základě právě toho, tady studia některých těch materiálů, na základě sledování třeba i toho seriálu Ano, pane premiére, Ano, pane ministře, debat s Honzou Campbellem, čtení jeho článků velice zajímavých, velmi občas složitějších pochopení, jak jsem říkal, je potřeba chápat i tu pragmatickou složku těch textů jeho a to spousta lidí nechápe, protože nezná souvislosti, například jiné, tak to je vlastně, to ukazuje jednoznačně na to, že
proč Česká republika, proč já se zdráhám hovořit o České republice jako o státu konkrétně. A ačkoliv si na to hrajeme, hrajeme hry, například na vznik Československé republiky v roce 2018, teď obrovská oslava byla, kde mě teda zarazilo osobně jedna věc, že pan premiér tam měl ukrajinskou bikoloru, protože to není trikolora, že jo, měl připnutou při té příležitosti, když šel pokládat věnce. Takže to jsou takové věci, které, takové detaily, které ukazují na to, že ten stát, že my ten stát nemáme. Že jsme o něj přišli, že jsme ztratili svou státnost a dneska jsme skutečně jenom kolonii, která nějakým způsobem zdánlivě funguje, aby se udržela tady určité, aby se udržel určitý sociální smír, aby lidi byli ochotní pracovat, ty, co ještě pracují, protože je tady spousta lidí, kteří skutečně nepracují, vytváří jenom jakési zdání činnosti v různých neziskovkách a podobně. Tak vlastně, aby jsme se považovali za nějaký stát. A ono právě tohle, to pochopení třeba toho, co o tom říká nebo píše ten Pjakin, nebo co o podobných věcech říká a píše Honza Campbell, je velmi důležité proto, abychom, pokud bychom se někdy zase dostali k tomu, že ten stát budeme chtít nebo muset znova budovat, tak to je něco, čeho bychom my se měli držet a co bychom se taky měli učit a udržovat povědomí o tom, že něco podobného existuje. Tak mám tady další dotaz, taky zajímavý. Dobrý večer, je to psáno slovenské, já to řeknu česky. Dobrý večer, pane Kapale a pane Štefec. Co si myslíte o francouzském vojenském... Nemusíte překládat, rozumím. Já vím, ale já to neumím pořádně číst slovensky, který projel přes Česko na Slovensko. Mně to připadá jako provokace, a že je Slovensko ohrožené. Jak to ukončit a vyhnat cizí vojska z naší země? Děkuji za odpověď a přeji všechno lepší. Slovenka Iveta Horňáková z Československa. No, dobrá otázka. Ano, dobrá otázka. Ono, tady je vtip v jedné věci. Cizí vojsk, samozřejmě my jsme v rámci Severoatlantické smlouvy, máme nějaké dohody, existují zákony, které umožňují vládě povolit za určitých podmínek nebo umožňují povolit pobyt zahraničních vojsk nebo průjezd zahraničních vojsk přes naše území. Má to svoji logiku v rámci spojeneckých zemí, ale co nemá logiku, a to je jak v českém případě, tak ve slovenském případě, je uzavírání dvoustranných smluv se Spojenými státy. My máme uzavřenou smlouvu vlastně jednu jedinou zásadní, a to je Severoatlantická smlouva, která tady nás zavazuje všechny zavazuje k jedné jediné věci, všechny členské státy. Řešit veškeré spory zahraniční mírovými prostředky v souladu s chartou OSN. Nezavazuje nás ani pomáhat svým spojencům dokonce, ačkoliv se tím zaklínají všichni politici, zaklínají se takzvaným článkem číslo 5. Dokonce nás ani nezavazuje budovat vlastní armády, aby jsme byli schopni se bránit, protože i ten článek 3, který hovoří o přípravě členských zemí na vlastní ochranu, na vlastní obranu, tak říká, že by se měli připravovat. Není to nic určujícího, ale je to prostě centrální smlouva, ze které bychom měli vycházet. Máme zákony postavené, nebo jak Slovensko, tak Česká republika, máme postavené zákony pro naše armády, které by měly být schopny budovat nebo vlastně vytvářet prostředí, ve kterém my budeme se cítit bezpečně, které měly by být schopné bránit naše území a měly by být schopné nás chránit v případě nějakých průšvihů jako občany. My tyto armády dneska nemáme samozřejmě, nechali jsme se o ně připravit, ale je potřeba si uvědomit jednu zásadní věc a to spousta lidí nechápe. Jak dostat cizí jednotky z našeho území? No, podívejte se, říká se, že musíme pozvat, teď bylo tady velké cvičení u nás v České republice, kdy se připravovalo, že k nám, na nás někdo útočí a připravovala se bojová oblast
nácvikem toho, že se vlastně dva kraje příhraniční s Polskem vyklízely, aby tam mohly najet jednotky NATO a zahájit tam boj. A teď já se ptám, co to jsou jednotky NATO? Jednotky NATO jsme my, protože my jsme členové NATO, stejně tak, jako jsou jednotky NATO, vlastně jednotky slovenské armády. Já jsem dva, tři roky dozadu, na jedné debatě jsem definoval něco, čemu říkám středoevropský bezpečnostní prostor. Paní se tady zmiňovala o Československu a já říkám, ano, pan Klaus byl geniální, když v podstatě se snažil o vytvoření V4, což se do jisté míry povedlo, ale v současné době je právě tady ta myšlenka té V4 velmi vehementně potlačována, je snaha ji zlikvidovat. Ty amatéři, kteří se dostali do čela ministerstva zahraničí, ale i české vlády, tak dneska vlastně vytvářejí prostředí, ve kterém dochází vlastně k likvidaci té myšlenky a říkají, ano, musíme se obrátit někam jinam spojenecky, tady ta V4 nemá smysl, ona má velmi hluboký smysl. Právě tím, že my jsme vlastně tady ta čtyřka naše, ještě bych tomu přiřadil Rakousko, na poměrně velmi exponovaném prostoru ve středu Evropy, do jisté míry na pomezí Evropské unie, tak bychom měli být schopni vytvořit určitý bezpečnostní prostor, který budou zaujímat naše armády. Jako armády sice členských států NATO, ale připravené řešit všechny spory mírovými prostředky a řešit v první řadě jakékoliv spory na poli OSN, ale v případě, že dojde k nějakému problému, tak se spojit a nikoho nemuset zvát k tomu, aby nám tady musel nějak protektorsky dozorovat. To už jsme tady měli, to jsme tady měli po roce 68 a nikdo z nás o to nestojí, aby to tady bylo znova. Takže z mého pohledu je optimální cesta, jak dostat cizí vojska z vlastního území, dodržovat vlastní zákony, to znamená budovat armádu, která bude schopná bránit území České republiky a chránit české občany. Ovšem ne tou cestou, jak si to představuje paní Černochová ve své hlavince, blonďaté, a striktně dodržovat znění Severoatlantické smlouvy. V žádném případě neuzavírat žádné smlouvy s cizími armádami nebo s cizími státy, tak jak se to bohužel už povedlo Slovensku. Tam z toho nevidím téměř cestu. Musela být vláda, která by se to pokusila vypovědět, by pravděpodobně padla, stejně jako by padla vláda, která by se pokusila malýho státu, jako je Česká republika nebo Slovensko, která by se pokusila vystoupit z NATO. Takže tady je základní problém skutečně v tom, dodržovat vlastní zákony, dodržovat striktně znění Severoatlantické smlouvy, hledat spojence okolo a ne se opírat o Brusel a čekat, až někdo v Bruselu rozhodne, a vytvářet si spojenecké svazky, které nám umožní vytvořit si v našem prostoru náš bezpečnostní systém, který nás bude schopen chránit, aniž bychom museli zvát další jednotky jiných států. Kdo není ochoten živit vlastní armádu, bude velmi brzy nucen živit armádu cizí. A toho bych se držel. Tak, pane Štefec, nám se blíží konec vysílání. Já musím skončit přesně v 9, protože čeká už další pořad. Já vám moc krát děkuju, že jste si na nás udělal čas. Bylo to velmi, velmi příjemné povídání. Takhle nepříjemné povídání, ale s příjemným člověkem, takhle to řeknu. Protože to jsou věci, které jsou opravdu pravdivé a jsou moc nepříznivé, řekl bych, pro život lidský. Takže ještě jednou děkuji a jakmile by se něco dělo, co by bylo zásadního, tak bych si dovolil zase zavolat, ano? Určitě a já se také rozloučím, přeji vám hezký večer. Dříve jsem se loučíval slovy, mějte se všichni moc hezky, po válce bude určitě líp. Teď se loučím tím, mějte se všichni moc hezky, nejsem si zcela jist, že po válce bude líp. To je pravda. Takže ještě jednou děkujeme a teď už dobrou noc. Dobrou noc.
Tak vážení přátelé, to bylo dnešní skvělé povídání s panem vojenským analytikem Jaroslavem Števcem. No a já teď předávám vysílání studio Kladno, kde už čeká další host, ale to už se dovíte až tam. Takže já teď se loučím a předávám vysílání do studia Kladna.